Věděli jste, že za svůj první milion koupil matce barák? Že složí Rubikovu kostku v čase pod 2 minuty? A nebo že trpí klaustrofobií? Justin Bieber. Justin, známý také jako JB nebo Biebs, se narodil v kanadském Londýně 1. března roku 1994. Vyrůstal ve Stratfordu v chudých podmínkách se svou sestrou a matkou, která v té době zdaleka netuší, že se z jejího malého chlapce brzy stane celebrita první velikosti. Justin má od malička velmi pozitivní vztah k hudbě. Učí se hrát na kytaru, klavír, bicí a trubku. Postupně začíná také zpívat. Když je mu 12, přihlásí se do pěvecké soutěže ve Stratfordu, kde vyhrává 2. místo. V té době se matka chce o Justinovy výkony podělit se světem a začíná na YouTube nahrávat jeho cover verze písní od Michaela Jacksona, Chrise Browna nebo Stevieho Wondera. V době, kdy je už na YouTube několik nahrávek, projíždí náhodou internet producent Scooter Brown. Muž, který jen o pár dnů později zaklepe rodině na dveře a řekne matce Petty, že Justina proslaví. Chvíli trvá, než ji přesvědčí, ale nakonec si chlapce sebou odveze do Atlanty. To, aby ho seznámil se skladatelem a zpěvákem Asherem. Just so you know, we're in the studio right now working on it. Get ready because it's gonna be big, ain't that right, Justin? That's right, so look out, we're coming. Atlantě Justin podepisuje kontrakt s Island Records a jeho kariéra tím nabírá na obrátkách. Scooter Brown se stává Justinovým manažerem a velkým životním kamarádem, což platí dodnes. V roce 2009 vydává první album s názvem My World, z něhož je hned 7 singlů v atraktivním žebříčku Billboard Hot 100. To se nikomu předtím nepovedlo. Justinova popularita roste a po celém světě se začíná formovat základna fanoušků, kteří si říkají Believers. Za první 2 roky prodal Justin Bieber přes 15 milionů kusů svých alb a obdržel mnoho cen. Mimo jiné umělec roku na American Music Awards 2010 a 2012. Justin si spoustu svých písní píše sám a dokonce zrežíroval klip k písni Beauty and the Beat. Magazínem Forbes je pravidelně označován jako jedna z nejvlivnějších světových celebrit, a to i přesto, že jim hodně lidí z různých důvodů opovrhuje. Justin wants to make sure the lighting is right. He wants to make sure the music sounds right, the stage is right, the dancers are right. He wants to be a part of everything. Justin svoji mediální moc začíná využívat i k dalším aktivitám. Natočí film Never Say Never, který vydělá 100 milionů dolarů. Vydává parfémy, které jeho faninky kupují ve velkém. A v roce 2014 se stává nejlépe vydělávající celebritou, když za 12 měsíců vydělá v přepočtu 1,7 miliardy korun. And it's not true. Well, I am a human. Yes, right? You are so a human being. People often forget that, even with some of their comments and stuff, they think that it doesn't get to me. But it gets to me, you know? Things that people say bothers me and I gotta be strong enough to just keep it pushing, but... Jeho rychle nabitá popularita se časem začíná projevovat i negativně. Justin se dostává do policejní cely za držení drog, napadení fotografa nebo kvůli uzavření dálnice, kde pořádal street závody. Po těchto i dalších malérech vznikla na stránkách americké vlády petice za vyhoštění Justina Biebera z USA. Později ale zamítnuta. I don't think your mom would really mind if a stranger whipped her son. Spanking me, man. Zahrál si zločince v jednom díle kriminálky Las Vegas. Jeho postava byla zabita. Díky tomu vzniklo mnoho parodií od jeho hejtrů. Na těle má několik tetování, včetně slova Believe na levé paži. Je dobrý skateboardista. Věnuje se i dalším sportům, jako je basketbal, fotbal a tenis. Zvládne složit Rubikovu kostku v čase pod 2 minuty. Oh my God, I can feel it's coming. No! Jeho velkým životním učitelem je Will Smith. Telefonují spolu alespoň jednou týdně. Mezi jeho nejtrapnější momenty patří okamžik, kdy si při vystoupení zlomil nohu. V roce 2011, když se ostříhal, vydražil své vlasy v internetové aukci v přepočtu za 704 tisíc korun. Justinův majetek je odhadován na 200 milionů dolarů. Čítá například vilu v LA nebo třeba 5-hvězdičkový hotel na Filipínách. Justin je také milovníkem luxusních aut.
Jeho vozový park tvoří například Audi R8, Mercedes-Benz Sprinter Van, Fisker Karma, Ferrari 458, Ferrari LaFerrari, Lamborghini Aventador, Range Rover a další.